Jmenuji se Stanislav Šec. Jsem místostarostou tady v Plzni na Trojce. Mám 4 děti, 3 kluky a holčičku. Proto vím, jak změnit zákony tak, aby pomáhali nám rodičům. Zároveň jsem informatik. Dlouhá léta jsem se živil jako programátor a tak vím, jak mají být upravené zákony, tak aby fungoval dobře elektronický portál občana, aby jsme nemuseli chodit zbytečně na úřady. Vím, jak složité zákony dneska jsou a proto si zasadím o jejich zjednodušení, aby jich bylo méně a aby byly srozumitelnější.